Slyšíš mě? Proč? Sexu! Pokusil se znásilnit ženu poblíž berounského vlakového nádraží, ale naštěstí slyšel volání o pomoc 32-letý kolemjdoucí. Ten šel za zoufalým ženským hlasem, násilníka od mladé ženy odtrhl a tím zabránil hrůznému činu. Na místo události byla vyslána kromě policistů a kriminalistů také kladenská psovodka se svým služebním psem Kasiúpa. Policistka své čtyřnohé parťačce dala načichat možný pach podezřelého a Fenka ihned šla po stopě dlouhé asi 150 metrů vedoucí směrem k místní ubytovně. Precizní prací Fenky a její psovodky velkým podílem napomohla k nalezení pachatele zločinu. Kriminalisté dalším šetřením a pečlivou prací podezřelého muže z násilné trestné činnosti vypátrali a zadrželi ještě tentýž den do několika hodin od činu. 35-letého sexuchtivého útočníka obvinili ze zvlášť závažného zločinu znásilnění spáchaného ve stádiu pokusu a nyní si vyčkává na trest ve vazební věznici. Hrozí mu až 10 let za mřížemi. Velké díky patří 32-letému muži, který zabránil dokonanému znásilnění, ale také procházející dvojici, které nebylo volání o pomoc ze strany mladé ženy lhostejné a přispěchali k ní na pomoc.